Zdravím vás, tady Mavik a vítám vás u 5. dílu Brain Testu. Tak, nebudu to okecávat a jdeme na to. Kolik je tu krychlí? No. 7. Ne. 10. Sedesítka všude 10. Zkusíme. Protože lidské tělo je přece vodičem elektrického proudu, že jo? Tak, nakonec jsem se přes tu 78 dostal. Teda, 77. A teď jdeme. Tak jo. Yes! Boxer nalevo musí vyhrát, tak zkusím mu dát kuličku do rukavice do boje. Můžeme zkusit číslo úrovně. Ano! Yes! Spolu jsem slyšel. Kolik písmen zůstane z abecedy, když vyjmeme B a D? Zkusíme 6. Takže jo. Takže jako máš trvě. Jo, takhle. Dobrý. Probudil jsem ho. Takže kdo vyhraje? Pomůžem si gravitací. Ha! Počkejte, přišel.
Tak tady na tom si lámou zuby, tak tady asi skončíme u úrovně 88. No, tak já se s vámi loučím a u dalšího videa. Ahoj!